Takže zdravím vás, tady je Scarecrow a vítejte u pokračování série ze hry Resident Evil 6. Jsem to opět já a je to se mnou Golden Ajska. Vítejte, vítejte u pokračování v Pírsovi a Chrisovi kampaně v Resident Evil 6. Dostáváme se do začátku třetí kapitoly. V minulém dílečku jsme poprvé potkali Aidu, která nám zabila naše spolupracovníky, náš týmeček. A Chris byl naštván. Tak uvidíme, jak to půjde tedy dál. Nebudeme dále zdržovat a jdeme na to! Sir? What happened to Ada Wong? You remember. Captain? Where is she? She's leading Neo Umbrella. All these terrorists. Is she in the city or not? She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here. Tell the men we're moving out. Yes, sir. Damn you to hell, Wong. Tak, haha, pěkný skočík. Dostáváme se do akce a vidíme, že Chris je zase psychicky na tom na dně, špatně, jako již minule. Chce se pomstit. Tak. Pomsta je sladká. Alpha to HQ. We're engaging a hostile. Pierce, Marco, everyone on me. We're going after that thing. You heard the man, people. Let's move. Go. A Chris a Pierce zase se tu objevuje u nich takové podivné ty příšery, nějaké novinky vždycky v jejich kampaních. I Final Boss je taková nestvůra, hodně velká nestvůra i na Resident Evil poměry. A beze jména příšera. To je jedno. Tady je hřiště a tady... My máme jakože nepřítel, já se jdu zkouzat. Jdeš si zkouzat? Aspoň jedno. Frér. Pierce má takový lepší ten zkus toho, myslím. Ne, myslím si. Ale mohlo bych to mít už tu... Už tam byla. Už tam byla. Musíš si přímo k tomu, jakože, no. Musíš naproti tomu být. Ne, to máš jakože dolů, teď, no. A? No, jsi si mezi tím zajezděvala. Na bandě. No, ale kvůli hraní na dětském hřišti jsme tady přišli. Jdeme zabít tu sviňáckou Aidu Wongovou. No, tady ten náš přítel, náš společník, asi již není živ, typuju. Střel symbol, jo. OK, jsou tu někde náboje, náboje? Nejsou. Tady není nic. Okay, let's move in, but be careful. A tam bylo, tam něco bylo. A, už tam jdeš. Moje náboje to byly, takže to bylo jedno. To někdy záleží na tom, kdo to skopne. Na mě random. No, Harry. Hurry up. Právě když běžíš, tak potom do toho narazíš, tu už budou. Už jsme si je čandili. Ale to bylo tím, že on zautočil na mě. Tvůj zautočil na mě. Já jsem si všimla, no. To bylo špatné rozdílení prácičky.
A jdu hore, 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 hore. Nic zatím, OK. Je tu někde něco, nějaký náboje? Asi nie, asi nie. O, no. Myslím, že si můžeš vrátit. Musíš skočit zpátky. Tři? Dva, no. Ne, dva. Dva. A jeden už je bez té masky na hlavě, takže je zranitelný, i druhý. Šetříme náboje, dokud tu je málo, tak můžeme šetřit náboje. Počkej, já ti dám zas ty granáty, ne? Můžeš. Dám ti granáty. Když tak v mém inventáři jste mohli vidět, že už mám náboje do nové zbraně, ale... natáčeli jsme minule, včera ten díleček a jak si se to... Nevím, co se s tím stalo. Nenahrál se obraz celkový. Fraps nějak zlobil. Tak to natáčíme dneska znova, no. Mě by zajímalo, oni mají vždycky jinou zbraň, ale padne ti třeba do šotkanovky. Tady ten, jako nevím, jednoho zabiju po druhé a pořád má mutaci, ještě horší. Do něj, není dokončen. Teď? Ještě. Teď. Prý je po něm. Přebil si shotgunovku. No, first and spray. Berno. Já se jenom přebil ještě. Tak jo, máme čas. Máme časí. Jdeme na to, jdeme na to. Kde se skrývá ta Ada? Missing 6 months ago in Adonia. Tak jo, tam se budeme muset krýt. Jde se a toho Jakea a Sherry. Oni už se vlastně po druhé potkali. Jo. Juavo. Juavo, tady kde jsou ale Juavo. Ještě nikdo. No, tady je. Tady je ninjový specialista s mačetou. Pozor, stom. No, počkej. No tak já myslím, že já se tu nenechám zabít. Ale jsou tu náboje v Peru. Tak jdeme už potom v vrtulníku, ne? No, že jo. Tam jsou určitě dva specialisty. No, to byl Flash. Stom udělal Flash? Ty je potom na jednu ránu zničíš, víš, když hodíš vaš. A potom jednu ránu, bum, a už je mrtvý. Co vyplatí? Za náma, za náma. Za náma dva. Počkej, já na ní hodím se. Dobrý, dole. Dole jsou dole. Tak vrtulník. Jdeme po vrtulníku. No tam granáty asi nevím, ne? Takový Superman Chris není. Tam další se skočil tady. Mačetový specialista tady. No ty jsi mi flashlight mě. Jdeme rámu, bum, a mrtvě.
Šel bych trochu níž, ať nejsme na vyvýšeném místě. Seskočil tam nahoru za tebou. Kde? Nahoře. Zase ten mutant. Nebo se mi to zdal? Jsou body? Tak to nevím. Ale jde po mně ten vrtulník asi. Jsem trochu výš, tak mají na mě lepší rozhled. No nic tak asi ne. Asi musíme střílet zase. Na vrtulník. Jdeme po vrtulníku. Tam je. Jo, tam je. Ale neměli bychom stát u sebe, ať to nemají tak jednoduché. Jeden se skočil, druhý se skočil. Pojď tam flasha. Jeden dole, druhý dole. Nice. My jsme trefili s tím samou. Jsou to náboje pro tebe. Mhm. A je tu třetí, pozor. Třetí. Ale beru ho, dobrý. Ty jsi flashla mě spíš. Ale vrtí. Tak zase vrtulník, no. Asi všichni, no. Ty seš pánek, no. S tím mám, jestli někdo nespadne? Mohla bych mi trochu pomoct. No, to ne. Jeden se skočil. Padr. Dobrý, tak teď přišla i mě. Ale to vždycky ty se dřív spomotáš než ani. A už nemá názor. Přebiju. Kde jsou? Ty vezmu asi tu sniperové. Speciálku, tu antimotorku. Se skočil. Tady je vedle mě. Oh. On mě skopnul. Já už nemám flashy, já mám jenom granáty a ty nechci mě zadisnout. O, pozor, hned na nás. Dobrý, ale... A ne, už zvládnu tady dva. Moment. No, už jsme se ale někam dostali aspoň. Počkej, oni teďka jsou ukazání vlastně. Mísnul jsem. Jsem mohl mísnout. Nic se tady jeden skočil, ne někam. Se podívám, jestli neskočil tady dolů. Ten vrtulník trapný. Já vidím telky. Děti zotrasí mi tak daleko. Tady jsou. Jsou nahoře? Mhm. Ježi, ten vrtulník je tak trapný. To nikoho nemá na té jedné straně. Kde ten druhý? Oni jsou oba dva na té druhé straně, na které nevidím. Otoč se, hňupe. Já na ně ale taky nevidím. Ježišmarja, tak to má střelit do toho vrtulníku. Mohli by se otočit, jako... Tefe. No, střílí na druhé straně, kde nikdo není. My jsme já tady. Já jdu na druhou stranu. Já nemohu vidím. Hello guys. Máš ho? Jo. That'd be too easy. Come on, keep moving. Captain, we should escort those two out of here. They'll never survive on their own. We're moving out. Let's go. We're gonna blow the door. Get ready. No, takže Chris nechce být v týmu Spear s tím s Sherry a Jakem, takže. Tak my jdeme zničit ten vrtulník, jo? No, my jdeme právě po těch teroristech, kteří patří takzvaně pod Aidu. A oni spíš... Neo Umbrella. Patří pod Neo Umbrellu, no. Ale Simons nepatřil pod Neo Umbrellu, no. Jo, no... Myslím, že on jo. Byl taková loutka, myslím, ne? Trošku. No, on byl takový politický loutka, prostě, aby se na to nepřišlo. On byl celkově taková loutka, se mi zdalo. Byl jumpík. Jakože on měl být vedoucí, ale Aidas se to nějak zjistilo. To je nějaký spray první pomoci. OK. Oh shit, tu už je ten vrtulník, že? HQ, come in! This is Alpha!
Tak na to se hodí ten granátomet, který jsme právě získali v tom dílečku minulém. V tomto jako současném dílečku, ale... Oh shit. Já umřu. Asi jo. Už jdu za tebou. Doufám, že to jsou tyhle schody. Jo. I'm here. Já bych potřeboval helpa. Helpa. Mrtvina. Ne, čem mě se. Oh ne. Jeden, dva, tři. Oh, pozor, pozor. Oh, mě trefí úplně to. Oh, sakra. Pět ran, ale vrtulník schytal z granátometu. Mhm. Třeba přebít tu pistol. Kde je ten? Tady je. Už hoří, no? Už je, no, přebít to. Tři, sedm, osm. Já umřu. Použij first spray, jestli máš málo životu. No, já bych potřeboval. Plno. No tak, ale já se na tom bídně. No tak dobré. Jsem už si dal tabletky, Ježíš Maria. Kde je? Tam je. Oh. Sakra. Já ani nestihnu zaměřit. Kdo to furt po mě střílí? Já nevím. Ten vrtulník. Ale že já tu jenom poskakuju a pošat. Byla pěkná palba z toho vrtulníku. Pěkná palba. Já se postarám o ty idioty tady. Já taky jednou si beru. Ale já mám vrtulník i ty idioty, což není ideální. Já tu mám vrtulník, pane bože. Do nedávna střílel po mně, bo tu mám ještě ty rány. Jsem v jeho spotlightě, tak jako. Tak já už jsem ho sestřelil na to, aby začal hořet. Jsem měla dokončit už. No on se furt hýbe, takže když já střílím, tak já ho netrefím. Teď jsem ho trefil. Ježišmarja. Nedí si nic, jo. Dobrý. Dobré. Captain, we can't let them go. Our mission is to terminate the BOWs. But Neo Umbrella is after them. I said, our mission is to terminate the BOWs. Oh, stejně se myslím, ještě potkáme s tím Jakem a Sherina. Captain, please, you need to think things through. Téhle kampani. Myslím, že ještě je potkáme, ne? Jo, myslím úplně na konci. No a před boss fightem, ano. No tam budou dva, každý si rozdělí svého boss fighta. Alpha Team to HQ. We're in pursuit of the target. No, teď jdeme zas po tom hadovi, ne? Jo, tu je tady ten jeden mrtvý náš. Ty jsi nechal ten frozen spray, co jsi našel? Jo. Já ti ho dám. Máš ho. A dám ti i flash jednoho. Já nemám žádné, to mi nedali. Nemůžu ti to dát ani. No já mám plno. Já jsem navíc flash, ne? Ježiš, kdo mám zelený, pane bože. Symbol. Mahjong, Mahjong, si to můžeš zahrát? Si nepamatuji, jak se hraje. To je něco jak Pexeso. Akurát, že tam jsou nějaké ty omezení, že na ten symbol musí být vidět a tak prostě, no. To je to ten hadík, ne? Mhm, neviditelný. Musíme počkat, až to, ne? Nebo my. Mají to vymakaný, střídaj se tu, zase ty vojenské akcičky.
Captain, wait! What the hell were you thinking, pulling a kamikaze stunt like that? These are my men. You follow my lead or I'll find someone who will. Do you even hear yourself? Fall in line, soldier. You heard the man, let's move. How are we supposed to drop this thing if we can't even see it? Shut up and keep moving! No ale v podstatě to byla chyba tady teď toho jedince, že se vzdálil od nás. Mhm. On čel proskoumat sám bez toho, aby nám řekl. Měl říct jako, že slyší něco, že se tam máme to. Počkej, do zpátky. Do zpátky? Tu napověda rovně. Tady. To spíš jako vypadají tu nějaké baráky byly. A na chodbě jako tak sušili prádlo, zajímavé. Jo, tady další mrtvý náš kámoš. Neměl se vzdalovat. Mířili na tu krysu určitě, co tam bylo. Já furt mířím. Nemůžu přestat. Jo, točně. To zas padlo to nahoře, ne? A zase dostáváme do zubařství. No, přímo před tebou nám vzali lída. Můžu střílet, ale to podle mě nic nedělá. Jako. Myslím, že to je naskriptovaný, aby nám to vzali všechny ty členy týmu, aby jsme byli na konci sami. Tam je, ale nemá smysl střílet. There's shit in the way. Give me a hand. Piers. Piers. Over here. Everyone, report in. Piers here. I'm on the third floor. Captain! I can't find Jack! He's gone! Get a hold of yourself, Marco. Where are you? Second floor! Oh, shit! I think that thing's here! Target is on the second floor! You all need to come here now! Takže máme se vydat do dalšího patříčka pod nás. Já to mám trošku níž, ne? Jo, opatrníš. Já to mám opatrníš. Ty ne. Máš já nahoru. Mám opatro, víš? Mám nahoru. Já to mám dolů teda. A mě by mě vždycky zajímalo, jak to, že všichni v týmu mají takové obrněné oblečení a já tým máme takové, řekněme, lehké oblečení. My to nepotřebujeme. My jsme já mám amatéři. Volné úplně rukávy, jako. Coming, man. Just hang on! Marco, don't move! Hold your position, do you hear me? Já jsem v druhém patře a ty tu prošel kolem mě. Ten had. Já už taky. A asi budu čekat na tebe. Nebo je. Čau. Přímo, už jsem tu. Není no, třeba čekal. Se obávat. Tam je Marco teda. Měl by. Oh. Tady je, ne? Takže hadík se schovává v zubařství. Chceš tu nějakou náhradní protézu? Ne, myslím, že Chris má všechny své zoubky. A to vypadá spíš jak nějaké mučící křeslo, než zubařské. I když u zubaře to je takové mučení tak jako tak. No kolik zubařů, tam je tolik židlí. No tak to může být nějaká ta ambulance nebo tak. You son of a bitch.
to jsou zuby, tak se taky jíbou zuby. No, nevím, no. A podle mě tam, že to jsou ty zubařské ty za náma. No, podle mě to zubařské to, tu bylo schválně kvůli tomu. Kvůli tomu, protože oni jenom skopírovali ty textury, kašlali na to, že? Tam je někde, ale nevidí tam. Na depu mě. No, já ho mám čeho na sebe. Jo, kouše po mně a je u tebe, Fri. Zas je u mě. Mm-hmm. Tam je, dole. Nebo u Marka. Marka Paula. Kde bude teď? U tebe, ne? A to je divné, vedle je zubarství, tu je řeznictví, to se k sobě spíš nehodí, ne? Je, ale tak on se musí ukázat, ne? Tamhle. To musíš trefit, aby on se ukázal. No, ale jsem mu moc... Přímo, spíš jako ty prasata tady trefuje, nechci. Já tu můžu dřív, musíte ho vytrefovat, ještě po mně. Já nemůžu proti jeho ksichtu dlouho stát, bo on mi vezme životy všechny. Tam je. V tom rohu. Protože nejde po těch prasatech aspoň. I think it went through there, Captain. No, aspoň se dostáváme do druhé části tohoto boss fightu. Hmm. To nás čekalo, že? Pastička. A no, pomoc. Dobrý. Trefil jsem ho. Ale není to konečné. Bude podle mě už tady, ne? Nebo ještě to? On je nad tebou, myslím. Musíš ho trefit, abych už ho viděl. Dobrý, trefil jsem ho do toho ksichtu hnusnýho. Stahuje se. Teď podle mě jde tam do té druhé místnosti. Jo, už tu je i Marko, tak pojď. Tu je někde. Tu je. Ale odolný zmetek. Kde? Tady je. Dobrý. Kaštu. Ano, když ho trefíš poprvé, tak on se objeví celý. Kde seš? Já jsem tu zeptal sám, jo? Na něho. Are you kidding Marka tam máš. No tak Marko, tady umělá inteligence, a víš, jak to v hrách dopadne. Ale tu nikde nevidím. Jenom... No, teď by mě dostal, kdyby šel po tobě. On vás tak bude podobný. To by bylo enjoy. Ne, on tu není. My tu musíme být oba dva, aby tu byl. Že zdržuješ. Už jsem tam. To vidím. To vidím tě tu úplně. No tak skoro. Moje hlava by tam mohla být vidět. No teď byš bez staminy, ne? No, Díky už se tu ukázal. Ne, on se tu ukázal teď. Čekal, až přijdeš, víš? Musím jak být oba, ne? Za tebou. Vzal toho Marka. After it. Rašujem. No dělej. Its hide is toughened up or something. Our weapons aren't doing anything.
and we have to find something that will. Jsem nahoře. Už jsi? No tak, nevím kde on je za mnou, shit, teď probíhá těma drátama asi. Už to mačkám. No tam byl, ale to je podle mě naskriptovaný. Jako obří zasuvku bych doma nechtěl mít. Čekám. Oh shit, běží za mnou, asi tam půjdem za chvíli. Asi draty. Teď probíhám přes draty, je za mnou, někde. Teď? Už. Kdyby teď? No ale co? Myslá se, hňupe a mě tu zabije. On tam byl přímo. Budem probíhat znova. Za chvíli. A teď? We did it. We fried that son of a bitch. Se divím, že to přežil, Marko. Taky elektrický zase. No přece jen ta zástrčka nebyla nejmenší. Nesnaž se, já jdu první. No ale trvá ti to. Tak já za to nemůžu, že to trvá. Já vím, že zvedáš ty těžký váhy a na Marka to je potom moc. Marko je takový fin, ne? Jak v minulé kapitole. Jo, on má i ty bomby, jestli to musel. No, ty nálože, ty C4-ky. No tak musíš počkat, než mě Marko vytáhl, to trvalo nějakou dobu. No taky máš ty těžké váhy, jo? No, on už byl utahaný z tebe. Nemyslím si. This is crazy. It's not safe in here. We need to pull out. Captain! Looking for me, boys? Welcome to China. Ada! Wait! We've got no choice. We have to kill him. He'd do the same for us. Nový mutant a to je hmyzák. Teď je odhalen. Co ho trafuju, ale... Já je po něm. Já jsem čekal, že je oblečení něco a jenom C4 po něm zůstá. Na žádné zbraně, no. Ještě Markova C4. To není jen tak ledajaké. No tak jasné, že no. Neplantňu tam, ne? Já musím čekat na tebe. No, posun. Ježišmarja. Stojíš napravo a postavíš se nalevo. How many of our men are dead because of that bitch? I'm right there with you, Captain. But your personal vendetta isn't gonna get us anywhere. If you hadn't been blinded by vengeance, we could have prevented some of those deaths. Shut up. Do you even care about our mission anymore? Shut up! I feel sorry for all the men that died believing in you. What happened to the legendary Chris Redfield, huh? What happened to you?
It's a good thing Finn's not around to see you this way. I'm going after Ada. HQ, this is Alpha Leader. I need a location on Ada Wong. I'm going with you. Someone's got to keep an eye on you, whether you want them to or not. Takže nakonec Kiri skončil s potřebuje chlubičku a to bude Pierce. Ada Wong has left the city and is heading south for the harbor. HQ to all teams. Target Ada Wong has been spotted heading south for the harbor. We want her... You want to follow me around? Fine. Make sure you stay out of my way. As long as you don't cross the line again, that won't be a problem. Ada's just playing with you. When are you gonna realize that? I'm not stupid enough to fall for her bullshit. You should have a little more faith in your captain. No, nevím. Chris je teď v nějakém tom psychickém stavu, kdy touží jenom po odvetě, takže nevím, jestli bude jednat racionálně, ale... Dnešní díleček už bude mít přes 35 minut tak nějak, takže myslím, že bychom to mohli tady ukončit. Pokud se vám dnešní díl líbil, potěšil by like, odběr či koment, ale to jenom na vás. Mějte příjemný zbytek dne a doufám, že se uvidíme u pokračování nebo u jakékoliv jiné série. Takže mějte se. Čaute. Čau.